Pane asistente, dneska jste odehráli třetí utkání playoff série. Zvítězili jste na domácím ledě. Jak byste zhodnotil dnešní utkání? Já byl rozděl do první části, do první poloviny, kdy jsme byli aktivnější, vyšel nám začátek zápasu. Pak jsme výborně vstoupili do druhé třetiny, která byla podle mě rozhodující, že jsme soupeře nepustili do tlaku, který zákonitě musel přijít, a uhráli jsme 1-1, myslím si, že rozhodlo o celém tom utkání vlastně dneska. No a třetí třetina se trošku dohrávala, my jsme začali být pasivní, my jsme se trošku s kolegou teďka zlobili na některé hráče, protože si myslíme, že se to má dohrát úplně jinak, a víme, že zítřejší zápas vyjde z toho dnešního, takže my budeme teď krotit emoce hlavně a budeme se hlavně připravovat na to, aby jsme udělali druhý krok důležitý.